této části už bychom mohli vytvořit novou hlavičku. To znamená, jak jsem říkal, jedna hlavička bude pro veřejnou část a druhá hlavička bude pro administraci. Protože po každé budete chtít mít hlavičce něco jiného. Takže jdeme na to. Tady si dáme assets, protože je to nějaká část stránky, kterou takhle dosazujeme na různá místa, proto to dáme do assets. Vytvořím si tady new file a nazvu si to admin header PHP, PHP. Admin header PHP. Dobrý, máme. Aby jsme ji nemuseli tvořit znova, je to zbytečné, tak půjdeme normálně do headeru, to je ten, co je teď vidíte tady, který má v sobě jenom tu úvodní stranu. Jak jsme říkali, tohle to máme smazané, tyhle ty dva řádky, já jsem si jenom zakomentoval. Takže vy je tam nemáte, máte jenom odkaz na úvodní stranu, což je v pořádku. A jenom to vezmeme, ctrl-c, skopírujeme, nebo pravé tlačítko, copy. A sem ctrl-v, anebo pravé tlačítko, paste, vložit. Takže tenhle ten header teď zavřem. To je v pořádku. A teď je otázka, co budeme muset upravit tady. Takže pojďte na to pěkně od začátku, OK? Nezapomeňte, že tenhle ten header bude ve všech těch stránkách, kde to máme, tadyhle. Delete, editace, jeden, přidat, žáci. Nezapomeňte, že když tam ten header vložíte sem, tak tady odsaď musí jít ty správné cesty. To znamená, pojďme si to ukázat. Je třeba tady správná cesta, nebo když to vezmu od začátku. Header, to je prostě HTML tak, není co měnit. Div class logo, není co měnit, to logo budeme potřebovat, protože to je nějak nastylované, že jo, přesto v pořádku. Tady teď máme odkaz, to znamená, že tenhle ten obrázek, to je první věc, a potom je ten odkaz. Takže cesta k tomu obrázku. Když ten header vložím třeba tady do delete žáka, jaká je cesta k obrázku? Divo úroveň vejš, tam najdi složku img a najdi Hogwarts logo. To znamená, opět tady musí být divo úroveň vejš. Okay? Nezapomeňte, kam to budete vkládat, ano, že to budete vkládat sem. Potom další věcí je, tady když se podíváte na href, tak opět, zase tohleto href budeme vkládat do různých souborů, takže tadyhle do těch, takže zase musíte mu říct, hele, prosím tě, divo úroveň vejš a tam najdi index PHP, znakle vyskoč ven a tady najdi index PHP, protože necháme ten odkaz nebo to logo jako odkaz stále na úvodní stranu, na tu veřejnou, to si myslím, že dává smysl. Co tady v tom ul? Tady víceméně všechno v pořádku, to znamená, máme tady teda úvodní stranu, nebo všechno v pořádku, máte vlastně úvodní stranu a zase odkaz na index PHP, to znamená, zase mu musíme říct, prosím tě, divo úroveň vejš, OK? Divo úroveň vejš, protože když budeš třeba v tom delete jack, zase divo úroveň vejš a najdi index PHP. To bude úvodní strana, ale tady je otázka, jestli vlastně my tam tu úvodní stranu chceme, že jo, v administraci. No tak když jsem v administraci, na úvodní straně mám jenom nějaký info, přihlášení, registrace, no tak asi nechci, ne? Tam stejně bude tam to logo pořád, které bude odkazovat na úvodní stranu. Takže já bych se tady toho možná dokonce i zbavil. Pojďte se toho zbavit, nechcem. Tak a kam určitě budeme chtít? No tak určitě na seznam žáků. Takže když se podíváte, jo, jaký ty stránky by měly být v té nabídce, nebo v té, tadyhle v tom menu, ale v administraci. Tak vymazat žáka, tam se dostáváme přes ten proklik, že jo, tam jako já nechci přijít rovnou na stránku vymazat žáka, protože ta stránka nebude vědět, jak kterýho žáka. Tam se dostáváme přes ten proklik, jak máme tady v tom detailu jeden žák, že? Jo, tady máme ten proklik na editovat a vymazat. To znamená, že editaci a vymazání nechci mít v nabídce. Ne, to ne, proč? Jeden žák, informace o jednom žákovi, tam se zase dostáváme přes ten seznam těch žáků, že jo? U každého žáka můžeme kliknout více informací a dostaneme se do nějakého detailu, že to taky nechci mít v nabídce. Protože ona by ta nabídka nevěděla, kterýho žáka chci, že? Takže přidat žáka a žáci, to dává smysl, ne? Že seznam všech žáků, to máme tady, seznam všech žáků, takže tady nebude alebo úroveň vejš, tím pádem tady bude jenom odkaž to na žáci PHP. Dám si Alt, Shift a šipka dolů, nebo skopíruju. A potom tady máme přidat žáka, tak si dáme, to je úplně samostatná stránka, že jo, přidat žáka. Tam je prostě formulář na přidání žáka, konec, tečka. Takže žáci a tady dáme přidat Zaka, PHP. Dobrý, a já myslím, že hlavičku máme hotovou. Menu s ikonkou, nebo ta část s ikonkou bude fungovat stejně, takže to tam necháme. Dobrý, takže hlavičku máme a pojďme ji teď napojit.
To znamená, já si tady vemu delete žáka a půjdu k hlavičce. Hlavičku máme tady, takže zase je to divo úroveň vejš, tam prosím tě, já to možná takhle smáznu, tam prosím tě, no povídej mi, no tak se mu nějak nechce, tam najdi assets a v tom assets najdi admin header php. OK, dává to smysl, že delete žáka má prostě svoji hlavičku. A teď to stačí už jenom skopírovat a dát vlastně do všech zbylejch. Takže delete žáka máme hotový, editace žáka. Zase tady ta hlavička, to je ta veřejná, tu my nechceme. My chceme zase divou úroveň vejš a sets admin header php. Máme jeden žák, pojďme najít header tady. Vložíme admin header php, přidat žáka, vložíme admin header php, žáci PHP, opět najdu hlavičku, tady, to je zase ta veřejná hlavička, tu my nechceme, vložíme. Tak, takže tuhle chvíli by to mělo být OK, co myslíte? Tak, takže dobrý, tohle to máme, já doufám, že snad jsme to udělali všechno, všechno správně, myslím si, že je to OK. No a jestli to máme dobře, tak v následujícím videu se podíváme, jestli to opravdu teda dobře máme a všechno si odzkoušíme.